Rusko už je přes 31 let největším státem na světě. Státem, který je 4x větší než celá Evropská unie a jen pro záznam 28x větší než rozloha Ukrajiny. Bohužel rozloha je jediné, čím Rusko disponuje. Kromě toho je 65% této plochy pokrývaná permafrostem, který zabraňuje jakémukoliv efektivnějšímu využívání této půdy. Tato oblast je navíc obydlená lidmi jen zřídka. Zima a chladné podnebí je tedy velikým ruským nepřítelem, který jej omezuje prakticky ve všech odvětvích, tedy kromě výroby ledu. I přestože zima a s tím spojený chlad ruskou existenci již párkrát zachránil, za příklad stojí Napoleonova invaze do Ruska a později Hitlerova operace Barbarossa v rámci Sovětského svazu, tak tuto zemi její obyvatele ve velkém zužuje. Nejnižší naměřená teplota na tomto území byla minus 67,7 stupně Celsia ve vesničce Oymyakon, což vám nedovoluje ani pobýt delší dobu venku kvůli riziku omrzlin nebo nachlazení. Takto nízké teploty se ale již začínají pomalu vytrácet, a to kvůli globálnímu oteplování, což by mohlo z Ruské federace vytvořit jednu velkou klimatickou supermocnost. Pro ty, co neví, co globální oteplování znamená, tak to je jev, který kvůli spalování především fosilních paliv otepluje naši planetu. To já jen tak hodně zjednodušeně. Tento jev dokáže do konce tohoto století oteplit naši planetu o 3,2 stupně. Rusko by se vlivem této klimatické změny mohlo vyvléct z ledového područí a státu by se mohlo začít dařit. Obecně platí takové pravidlo, že to naše mírné podnební pásmo, ve kterém právě žijeme, se pohybuje směrem na západ, což není úplně ideální. Lidská produktivita a pracovitost je totiž na svém maximu při 11 až 15 stupních Celsia. Jakákoliv nižší nebo vyšší teplota produktivitu pak snižuje. Toto pásmo nějaké ideální lidské produktivity je nyní nad Spojenými státy, Evropou, Čínou, Koreou a Japonskem. Přijde vám jako náhoda, že zrovna jedny z nejvyspělejších a nejmajetnějších zemí jsou právě v tomto klimatském pásu? V průběhu času ale tato perfektní lidská činnost nebyla přesně na tomto místě a do budoucna se to bude opět měnit. Dříve se v této zóně nacházel například Starý Řím nebo starověké Řecko. A předpokládá se, že tato ideální zóna se bude opět směřovat dále na sever. Respektive skrze Kanadu, Aljašku, Grónsko, Island, Skandinávii a především skrze Rusko, které díky tomuto jevu získá obrovskou výhodu na zbytkem světa. A tedy speciálně právě to Rusko, které si díky oteplení neuvěřitelně vylepší svou politickou situaci. Prvotně bych chtěl zmínit, že Rusko je neuvěřitelně bohaté, co se týče nerostných surovin. Odhaduje se, že na ruském území může být nerostné bohatství v hodnotě 2 trilionů amerických dolarů, obsahující zinek, železnou rudu, stříbro, nikl, měď, uhlí, zlato, uran, diamanty a spoustu dalšího. Je opravdu neuvěřitelný, co se skrývá jen v ruském nerostném bohatství, které samozřejmě bude s postupujícím vývojem technologií stále více a více potřeba jako klíčová složka například telefonu nebo aut. Nerostné suroviny jsou ale v porovnání s další složkou prakticky nesrovnatelné. Ropa a zemní plyn. I dnes Rusko těží největší množství plynu i ropy na světě a stále má největší množství potvrzených nalezišť na celém světě. Donedávna zásobovalo Rusko plynem podstatnou část Evropy. Finsko, Estonsko, Litvu, Lotyšsko a i Slovensko, dokonce i ze 100%, ale ono se to v posledních měsících hodně změnilo. Další obrovskou výhodou Ruska je její rozloha, na kterém by mohli v masivních množstvích hospodařit a pěstovat své plodiny, potřebné pro každou dobu. Jídlo je nehledě na dobu, místo, civilizaci nebo říši, palivem, všeho. A Rusko toho jídla produkuje fakt jako neuvěřitelně moc. I dnes je Rusko největším vývozcem pšenice, ječmene i ovsa. Konkrétně u pšenice dokáže samotné Rusko pokryt i dnes 1/4 světové poptávky po něm. Nyní si představte, jak obrovská by byla produkce jídla, kdyby sníh v Rusku roztál a Rusko by mohlo hospodařit na více než 5 milionech kilometrů čtverečních půdy. Pamatujete si, jak jsem říkal, že Rusko je v podstatě prázdné, bez mála míst na žití? Toto už taky nebude pravda a je zde velká pravděpodobnost, že spousta klimatických migrantů by právě do Ruska odešlo. Ještě bych se vrátil zpátky ke globálnímu oteplování. Pamatujete si těch 3,2 stupně Celsia do konce 21. století? Takovéto navýšení teploty by samozřejmě zvedlo i mořskou hladinu díky tání ledovců, což bude problém například pro Spojené státy, jelikož největší města jsou rozsázeny hned u pobřeží. Miami, San Diego, San Francisco, Los Angeles, New York, Washington nebo Boston, což by časem mohlo vést k jejich kompletnímu zatopení. Například Miami je nad mořskou hladinou jen 2 metry. Toto ale není problém u Ruska, které má své největší města především uvnitř státu.
Moskva, Petrohrad, Novosibirsk, Samara, Kazaň nebo Voroněž. Riziko zatopení ale především platí jen pro 3 města. Petrohrad, Makačkala a Vladivostok. Dalších 27 velkých měst je ve vnitrozemí. Moskva ku příkladu je 600 km od moře, takže v rekapitulaci Rusko bude podle mého dominovat skrze jídlo, ropu, plyn, nerosty a svoji populaci celému budoucímu světu. A i přesto, že si do dnešního data nedokázali zvolit žádnou rozumnou hlavu státu, tak nám nezbývá nic jiného, než se pokusit zastavit globální oteplování, čímž bychom teoreticky mohli Rusko odepřít všechny tyto benefity. Každopádně výsledek na otázce číslo 33 v Menza testech byla odpověď E. Dva lidi mi napsali, že zodpověděli správně, a to Marty a Tereska. Takže obrovská poklona a my se tady uslyšíme u dalšího středečního videa. Věděl jsi?